10:20 už jdu. Takže mě nenajdeš. Už hledej. Že mě našel. Ten časopis počká. Jdi se schovat. Já počítám do 5, neumím do 10. 1, 2, 3, 4, 5, najdu si tě hned. 10:20 už jdu. Zase hledám já? No dobře, dobře, jdi se zase schovat. Já počítám do 5, neumím do 10. 1, 2, 3, 4, 5, najdu si tě hned. 10:20 už jdu. Našla a zase piky piky Míša. Neumíš se, Míšo, schovávat. Musíš se dost učit.
Našla! Míšo, jsem tě našla! Míšo, já jsem tě našla! Míšo! Našla! A mám tě! Našla! Míšo! Miško! Zas jsem tě našla! Piky, piky, Míša! Hele, Míšo, já to taky dovedu. Já? A? Juch. Máš nádherné žíželky. A jak jsou mrštné. Ah!
Míšo, už mě zabrala. A to by je zabrala. A kdy zabere? A tady berou? A proč neberou? A kde berou? A kdo bere? A kde berou? A jak berou? A kdo bere? A takhle zabrala? Kdo říká, že nedějí se diví, naděje nám nesmí pohasnout. Na nebi je rybníček jak živý, jako rybky budou mraky plout. Na hladinu nasypej pár drobků, nevěř hlavu, že za smůlu máš. Třeba na ně chytíš zlatou rybku, o něco ji tiše požádáš. Bez váhání, ať má radost i tvůj kamarád. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.